Zásadní na akční fotce není jenom dokonalá kompozice, světlo a ostrost, ale jde hlavně o zachycení toho jednoho jedinečného momentu. Daný sport je potřeba dobře znát a vědět, kdy přesně zmáčknout spoušť. Pro mě osobně je hodně důležitý, abych s fotkou nebyl spokojený jenom já sám, ale především sportovec. Vždycky mě bavil sport a stejně tak mě fascinovaly hory a všechny aktivity s nimi spojené. Začal jsem se motat kolem snowboardingu a trávil na horách spoustu času s partou kámošů. Bylo to právě freestyle lyžování a snowboarding, který jsem začal fotit jako první. Netrvalo to dlouho a do hledáčku se mi dostaly i další sporty, jako je kajaking, horský kola nebo třeba paragliding. Obecně u fotografie platí, že je přednější emoce nebo moment než technické provedení, ale já se vždycky snažím obsáhnout obojí. Fotografie, co vystoupí z řady, se dá vyfotit téměř na jakoukoliv techniku, jen Sony mi to dělá mnohem jednodušší. Díky Sony se můžu plně soustředit na kompozici, správný moment a nemusím moc řešit ostření, protože vím, že funguje na 100%. Alfa v kombinaci s širokou škálou G-Master objektivů je, co se týče ostření, téměř nemilná. G-Master skla mají perfektní kresbu až do rohů, minimální geometrický zkreslení, netrpí chromatickou aberací a nevynětují. U panningu nebo sekvence mi pomáhá blackout free hledáček s vysokým rozlišením a rychlostí odezvy srovnatelnou s klasickým optickým hledáčkem. Díky velkému dynamickému rozsahu nových modelů a skvělým výsledkům i při vyšších hodnotách ISO mám velký prostor při vyvolávání snímků během postprodukce. Jako outdoorový fotograf často svou techniku vystavuji nepříznivým podmínkám. Fotím v prachu, dešti i mrazu. Sony objektivy i těla jsou konstrukčně výborně zpracovaný a vím, že mě vždycky podrží.